Dneska je tady se mnou Sebastian Navrátil, který se z předchozího rozhovoru, já to nebudu říkat, navrátil jsem zpátky do studia. Jsem zase tady. Jakou roli tam budeš jako volit? Ty vole, jako hele. Jestli třeba tě nenapadne jako v prvním týdnu prostě, já nevím, vyhodit tu rejži, kterou tam máme jako do vody, nebo jí schovat někam. Ne, hele, já tam chci jako... Proč jsi mi nekoukal do očí teďka? No, protože to nemám plánu a chci to říct lidem, aby to věděli hlavně lidi. Tak já to potřebuji vědět, jsem mu tam ne, došel. Ne, nebudu to. My hlavně možná na ní mít nebudem. My ji nebudem mít ani? No počkej, ty když nevyhraješ tu první soutěž, nevezmeš to, jaký nemáš. Máš tam lžičku asi jako až, že na den. To je až od dalšího týdne. A do píči. Takže ty když tu první soutěž posereš, tak to nemáš normálně. Takže žereš kokosy a po třech dnech se už tě nemůžeš dát ani do huby. A pak máš kvůli tomu, jak je to tučný, tak dostaneš sračku. Nebo ono to, to způsobuje jako projímání prostě. Hmm. Takže i to mlíko z toho, nebo i to tím, že to je nasáklý. Takže ty, když si to dáš si jich hodně, tak se prostě posedeš. Takže to už jakoby, ale uvidíme třeba, vymyslíme něco. Já bych chtěl zkoušet, to tam tady nikdo moc neskoušel, jako to lovení těch ryb, já bych to chtěl fakt nějak vychytat. Hmm. A jet si to tam, hele, tak jako buď tam budu celý den tam, vole, někde u toho tam sbírat nějaký dřívka. A nebo prostě, vole, tam prostě budeme zkoušet nějak to vymyslet, udělat nějakou síť, nevím. To bych chtěl mít ty ryby, jako mít to v cajku prostě s těma rybama, no. Ale prý to je extrémně těžký. Jako. No já bych samozřejmě taky jako hrozně chtěl, ale přesně, nevím, přijde nějaká bouře a máš kalnou vodu, že nevidíš vůbec nic, jo, nebo jo. Prostě dostaneš výsek, kde je písek a kde není jako nějaký útes, nebo prostě, že tam nežijou ryby a ty vás nic neuděláš, ty vole. A prý je to fakt extrémně těžký, jako. Extrémně těžký. Jak to maluje, to prostě, ale já tam budu chytat ryby, vole. No ne, malujeme si to, jako by jsme byli pár. No ne, já kámo, jako já reálně, jako největší strach mám z toho, jakoby, jak se popereš s tím, že tam to fakt jídlo není. No, takže budeš extrémně nasraný, kdokoliv, kdo udělal nějakou chybu nebo něco posere, tak bude automaticky, jako reakce bude desetinásobně větší. Vůbec, a pak se bojím toho, extrémně čeho se bojím, jo. Že prostě tam máš teda jako údajně hodně času před tou soutěží, dostaneš ji jako fakt vysvětlenou xkrát, než to všichni pochopí, že něco, vole, i když třeba si věřím na tyhle sportovníci, takže něco úplně prostě v tom chaosu, něco, jak se snažíš, že něco úplně posereš a budeš úplně zadyli nějaká jako před všema, že úplně nesmysl nějaký, anebo ty logický, víš, něco, co je jasný, a ty prostě uděláš úplnou zmatenost prostě, a budeš úplně zablázn. Přitom jakoby nejseš dement, že? Ale jakoby budeš za dementa. Tohle se bojím. Ale jako furt si říkám, že jsem se tím životem nějak jako prokousal a že jako, že prostě, že když jsem, vole, v pohodě jako v normálním životě, tak prostě budu v pohodě i na kameře, víš co? Jakože tak. No a jako sledoval s jsi fanoušek té soutěže? Hele, já jsem to sledoval kdysi dávno, když byly ještě ty americký, australský a takhle. Klasicky ten, že jo, jak se jmenoval, Randy, ne? nebo takový ten tlustý týpek, který tam měl intriky. To vůbec nevím. Co nacházel pět imunit prostě během jedný tý. Ty imunity, přesně tak. Ale teď jsem, kámo, sám vyrobit imunitu? Popravdě teď jsem... imunity budu hledat imunitu, no. Budeme spolu hledat, víš co, rozdělíme ji. Bo si ji budeme půjčovat, víš co, kámo. A přesně, to můžou nás vyřadit potom jenom na půl. Ale chtěl jsem říct, že to, že teď jsem jako viděl popravdě těch dílů fakt málo a teprve teď mě bude čekat to, že to jako budu nakoukávat. Ale já tam, víš co, já tam jdu jako fakt, mně se líbí na tom, někdy se prostě na ty situace adaptuješ prostě líp, když jako na ní vlastně nejseš ani tak jako, víš, když všechno si připravuješ, takhle to bude. Prostě já tam jdu tam jakoby úplně spontán, jako to, co se bude dít tam, já tam nejdu nic, víš, co vymýšlet. Tam jdu jakoby takový, jaký jsem, když tam budu chtít všechny zmanipulovat, to všechny zmanipuluju, když ne, tak prostě budu normální, ale já tam spíš jako fakt jdu jakoby úplně na pohodáře. Já to fakt jako nejdu nějak úplně. Je teda možný, že se pak do toho kousnu, kdybych tam fakt už byla nějaká ta šance, že se jako dostaneš úplně až jako daleko, tak to se asi kousnu a začal bych jako hodně bojovat. Ale teďka chci tam být tak jako normálně, no. Takový, jako jsem teď, tak chci být tam. Nejslabší a nejsilnější ta jako aspekt tvůj v té soutěži? No, ty jo.
Jako nebo z těch soutěží, které tam jsou, že jo, tak tam máš prostě nějaký kardio, jako nebo anaerobní v podstatě jako zátěž, potom buď to nějaká myslím, logická věc, anebo šikovnost, anebo prostě házení. Hele, házení. Já se bojím, házení. Já jsem viděl, že prostě teď jsem třeba jak jsme byli na tom tom, tak já jsem to zrovna trefil hned. Ty jako píčo, já jsem tam proto šel asi pětkrát, už jsem si říkal, mám ještě to zkoušet. Já poprvé jsem to zase na poprvé a pak na potřetí, že jsem se vracel a stavil jsem to. Ale já se spíš bojím takových těch, vole, zapamatuj si, kde je nějaká pucle, ty vole, nebo víš, jako nějaký obrázek, tady něco, takovýhle ty, jako, a pak třeba, jako nebojím se plavání, jo, ale něco rychle ve spěchu, vole, zaplavej, něco přitáhni, víš, ty zmatenosti v nějaký daný moment, je to je rychlý. Já jsem rád ty věci jako hodně, jako poslechnu, připravím se na to a pak jdu jako najistu a zeptám se klidně 20krát, víš, jsem takový, že jako, když jdu něco dělat, tak jako by chci vědět, že vím, co jdu dělat. Že prostě nechci něco odkývat a pak tam jako by vejít zmatený. Viděl jsi to, viděl jsi nějaký takový ty aspekty, jako že třeba tě proměnějí, že se moc nic neděje a chtějí trošku nějaký jako drama, tak vyměnějí lidi z jednoho kmene do druhého. To se tam stalo, myslím tomu Švancimu právě. Jako říkám, skončil jsem zatím u čtvrtýho dílu, tam ještě nejsem, ale brzo se tam dostanu, ale tak jako všeobecně jsem to nějak jako sledoval, ale nebyl jsem u každého dílu, víš co? Takže jako, ale tohle, jako, tak podle mě stejně si tam najdeš prostě pár lidí, s kterýma se jakoby bavíš, víš co? A jakoby, jestli tě pak vymění někam jinam, tak si tam taky najdeš pár lidí. Takže to jako, toho se jako nebojím, ale asi to může být jako nepříjemný, že už jsi někde zabydlený. Může tě to trošku zlomit. No, že jsi zabydlený, víš co, už tam cítíš nějakou tu svoji tu. A zase to zároveň může být i situace, že to pro tebe vlastně je cool, víš co, že prostě ty vole, to tam moc nemusí, ty vole, najednou jdeš někam, víš co, a tam budeš prostě třeba za miláčka, že jo. Já prostě spíš jakoby bych chtěl, aby ten náš tým byl jako prostě, aby jako, já se prostě beru jako sportovec, víš, jako že se neberu jako, že vole, jak jsi to říkal, jako plebs a prostě no, jako v filozofkách, jo, ale jako, že já se beru spíš tam a tam cítím, že ty lidi, že to berou jako challenge, že to berou vážně, že jsou na to prostě připravený, že nejsou to lidi, kteří jsou zvyklí, že oni, že se o ně někdo stará jako o hvězdu, víš, že prostě jsou to lidi, kteří jdou vole prostě někde z paneláku, ze sídláku prostě a chtějí vyhrát jakoby lhové, víš co, je to pro ně životní příležitost, takže já spíš chci, aby ten náš tým byl jako pevnej prostě a aby se tam jako jelo fokusovaný, prostě. Aby se jelo jako fakt na maximum, když jakoby, protože já tam jakoby nechci jako být úplně ohladu furt, víš co. No jasně. Takže jestli můžeme vyhrát bramboru, kámo, udělat si tam prostě totální jako barbecue, tak pojďme to prostě dát. Okay. Co psychika? Umím být i nepříjemný. To není úplně. Já umím být fakt hodně nepříjemný. To není moc přínosný pro kmen, ale. No. Ale ty seš jediný, kdo to ví. Tohle jenom na Hero Hero. Ty vole. Ty pičo, čum na tohle, kámo. Já to mám stejný. Ty debile, to vypadá jako břišáky. Nosíš si to v těle. No svaly tam přijdem, bo to se nebojím, ty vole. Úplně mi je už teď trapně dopředu. Proč jsi mi nekoukal do očí teď? Je to fakt extrémně těžký, jako. Tě mám ještě to zkoušet? Já nechci něco odkývat. Čeho se bojíš? Jako vlastně úplně se toho nebojím. No, pojďme to zase dát.